Dory? Dorinko, co to bude, až to bude? No. Jura. Jsem zasvíněná, tyjo. No já ti říkám, co to osvějíš, protože teďka jdu já do auta. Ježišmarja, ty prase. Ty fešando jedna. Je tam myška asi? Je tam myšička nějaká, jo? Je tam myšička, Dorinko. Dory, podívej se na mě ještě tím čumáčkem, ještě jak máš vyzdobený. Dory! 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 To je úplně pomatená teďka. Počkej, ale neberí. Palíme se a půjdeme.